Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa ze hry Six Fidget. Ještě jsem nebyla ani v shopech, teďka si teprve vybírám hlídku. Tady nemám nic zajímavého, kromě jednoho elíku a ve zbrojilině. Ve zbrojilině taky nic kupovat nebudeme. Tady si zvětšíme výdrž. Podíváme se do podzemí. Jak jinak. Dáme si nějakou kratší hospodu, tady tu. Už se podíváme na švédský světlo. Jen elít naštěstí. Tak, tady nic taky nemáme. To asi nebude pro mě. Si to tam šupnem a půjdeme zkusit podzemí. Které je tady v tom velmi obtížné. To je debil, tyjo. Dáme si tady taky za 3,5 minuty. Ano. Zde máme taky samé špatné věci. Tak si koupíme album. No, zkusíme podzemí, i když nemáme šanci. Ani trošku. To je svý. Tady máme nějaký luk, šulí. Tak, a teď jsme se mohli podívat na, jak jsem říkal, že se teďka budu starat o tu postavu na světě 8, co má kamarád, který je na lyžařském kurzu. Tak, tady nic není. Se podíváme do podzemí. Dáme ještě jeden pokus. Nebo ještě horší. Tady to nemá právě ten elík na výdrž. Tady volí ta žižka, opustil si. Prdel. Nezrodím se nebezpečného voda. Tady vidíte oblíbenou některých hráčů. Já se omlouvám, teďka nebudu mluvit, bolí mě v krku. Tak to bude bez komentu.
toho kreténa Kyklopa jsme neschodili. Atributy jsem měl na inteligenci, na výdrž vyrovnaný, ale teď se prodal ten blesk. A ono už to je horší. Se podíváme na bitvu. Ale to jsem já. Jo, jaká šumná. To nevím, jestli vyhneme. Ale pochybuju, jak jsem zakoukal. Tak to jsme prohráli. Tak to bude. Yes! Tak to je skvělý. To bylo intaktá, který můžete vidět akci stejné úrovně. Super. Se mi líbilo, hezký ukončení. Tak a já se s váma rozloučím, omlouvám se, že jsem po půlce videa nemluvil, kde mě začalo bolet krku, asi z toho, jak jsem začal rychle mluvit. A chci se s vámi rozloučit a další video bude zítra, nebo ještě dneska uvidíme. Čau.